Dobrý den, u telefonu Zbyněk Růně, MM Reality, já vás zdravím. Samozřejmě, to vůbec není problém. My se o to postaráme. Dobrý den, nacházíme se v Plzni, v ulici Uslavská a dnes jsme si pro vás k prodeji připravili bytový dům. V tomto domě se nachází 9 bytových jednotek, 8 o dispozici 2 KK, 1 garzonka a celková plocha je 492 metrů čtverečních. Já vám také přeji dobrý den. Tento dům je napojen na všechny veřejné sítě, včetně plynu. Dům prošel kompletní rekonstrukcí, jako jsou například nové rozvody vody, elektřiny, plastová okna, včetně nové střechy. Dům je kompletně pod sklepem a podkroví nabízí možnost k vybudování dvou mezinutových bytů. Pokud si chcete na Vánoce udělat radost, tato investiční nemovitost je to pravé. A nebo se vám líbí, jak pracujeme, tak nám zavolejte a my vám pomůžeme prodat i vaši nemovitost.